Dovolte mě prosím pozvat vás na další letní koncert do Nýrska na náměstí. Pro mnohé známé kapela The People vystoupí od 19 hodin. Není kousek, který by vám nezahráli, ale pár novinek pro nás mají. Spolupráce s Noidem Vaškem Bártou či Martinem Chodůrem nebo Sárou Melfajtovou. U nás vás provedou 3hodinovým koncertem. Jestli si rádi zaspíváte, zatančíte, tak tenhle podvečer je určen právě vám. Po celou dobu koncertu se vám o občerstvení budou starat technické služby města Nýrska a dobrovolní hasiči. Takže na viděnou 30. srpna v 19 hodin v Nýrsku na náměstí.